Tak jdeme na to. Dokoužím, jo? Drži. Jo, Ziggy běžnej bránu. Jo. Hele, tohle je Vagy. Hulíc. Tohle je Fanny. Tam je Čiro, Dudy a Černy. My jsme točili fotbal, aby ten mužský svět byl pořádně prozkoumaný. Myslím si, že hodně lidí bude jako z toho dostaný, který v tom filmu jako chlapi milují ten fotbal a pivo. No. To jsou ty stereotypy, ze kterých dostaneme asi na pančíno. A ten zápas máme nějak vymyšlený, aby nějak dopad a vlastně jsme to měli všechno vlastně předpřipravený. Problém byl v tom, že Mára Taclík nám dal tolik gólů, že jsme vlastně jako nakonec museli změnit výsledek zápasu tak, aby jsme tam ty věci mohli dát, protože byly strašně vtipný. Vlastně bych chtěl pochválit i Marka. Se snaží, tohle je kontaktní sport, fotbal, to není žádná yoga. Protože on opravdu umí tak přirozeně cítit ty komediální věci a ten timing, že jim to s Jirkou prostě neuvěřitelně sekne a sluší a jsem z toho nadšený. Vidíš? Bejtcha bolí. Tak pojď, stávej. Pojď.